Dlouho a toužebně očekávaná verze tohohle nože s rovnou čepelí, bez zoubku. Ačkoliv já si myslím, že ty zuby k tomu účelu pro přežití patřej, že se můžou hodit. Mohly být klidně na hřbetě, ale to by zase nemohla být třeba tahle ploška pro škrtadlo. A jinak se na tom noži nic nezměnilo, ani na pouzdru se nic nezměnilo. Tady je samozřejmě škrtadlo a to, co jsem zapomněl prezentovat u toho prvního, ty první verze, tadyhle je brousek. Takže tato rovná verze, která se stává tou rovnou čepelí spíš tábornickým nožem, než nožem pro přežití. Jsou samozřejmě ještě i nějaké instrukce.